Takže můžeme, jdeme na věc. Přátelé, kdo z vás neviděl Rudnické akvabely v akci, tak teď je ten správný okamžik. Přivítejte neobvyklé akvabelky na vašem setkání. Prosím o místo, udělejte prostor. Na to vzpomíná, voda je krásná, voda má, voda má, voda má, voda má, voda má, voda má, rozpuštěné vlasy, voda má, voda má, rozpuštěné vlasy, voda má, voda má, voda má, rozpuštěné vlasy, voda má. Přátelé. Když jsem bylo dítě, jednou se mi zdálo, že se koupu v moři. Hrozně jsem se bál. Já viděl u moře pochodovat u hoře, za nima šli hezky, v 500 potresky, potom šli ti šplhouni, delfíni a pilouni. Pozorujte malý sled, dělá vlevo hleď. Dál já viděl v průvodu makrély a slaničky, volejovky, na zádech měli malé raničky, nafoukaný lososy, nahoru mají kokosy, s nima jdou ti bručouny, staří mečouny. Krok
chyby, pochodujou velryby, stříma jako jedle, defilujou škeble. Neuvěřitelný taneční zážitek, přátelé, máte zase sousedů co vyprávět. Rudnické akvabely v plné parádě, alespoň vidíte, o co přicházíte například na Josefovské zábavě. Takže můžu vám slíbit, že i na příští zábavu je pro vás připravený program. Určitě se nechají zahambit. Ano, právě teď začne slibovaná autogramiáda, takže pakliže budete mít někdo zájem o osobní setkání s některou z akvabel, která si dnes speciálně každá druhá kvůli tomu dnes vyholila podpaží, oholila nohy, nechala udělat pedikúru, pleťovou masku a naleštila čepici. Takže já myslím, že to byl skutečně neobyčejný zážitek, že teď už se budete moct skutečně plně soustředit na trabanty, kteří v zápětí něco naladějí, to do vás začnou hustit, co se vejde. Ano, tady už dokonce vidím, že některé akvabely házely do davu podprsenky, už to tady sbíráme. Ne, moje taky není. Bude některé z akvabel, předpokládám.